Ano, tak my jsme se shodli na postupu, jakým způsobem bude vypsaná vůbec soutěž na to, aby ta projektová dokumentace vznikla, jakým způsobem budeme postupovat. My jsme se o tom delší dobu bavili, včetně diskuze na komisi architektů. Nakonec z těch debat vlastně vzešla výsledná varianta, což bude architektonická soutěž dvoukolová, bude to soutěž o návrh. My jsme zvažovali, jestli to bude soutěž o návrh nebo soutěžní dialog. Nakonec jsme se shodli na tom, že to bude ten soutěž o návrh, protože v rámci soutěžního dialogu my už jako nepotřebujeme úplně nadefinovat nějaké jako prostorové uspořádání nebo umístění nebo tu lokalitu a tak dále, což se v tom soutěžním dialogu děje. Tohle už je celkem jasné, bude to v ulici Jablonecká, takže jsme zvolili tento postup. Bude to mít dvě kola. V podstatě to první kolo, to jsou takové předložené předběžné návrhy, které vlastně porota posoudí a vyhodnotí. Ta porota bude samozřejmě odborná a ti, kteří budou vybráni, budou postupovat do toho druhého kola, tak vlastně už upřesní ty svoje návrhy a budou je finalizovat do nějaké výsledné podoby. A do toho druhého kola postoupí, řeknu, 3 až 5 účastníků. Uvidíme, jaký o to bude zájem. Já ještě zmíním nějaké předpokládané náklady. My jsme podle nějakých předběžných odhadů a podle té hmoty, která by tam měla vzniknout, tak odhadujeme ty náklady, ty investiční na tu stavbu ve výši, a teď jako je to přibližná částka, 800 milionů korun, včetně DPH. A co se týká těch projektových stupňů nebo těch prací, tak bychom se měli vejít do nějaké částky 60 milionů korun. Tak, to asi k těm částkám. Samozřejmě je tam nějaký časový harmonogram. Uzavřít smlouvu s tím dodavatelem bychom chtěli do konce října příštího roku. Uvidíme, jestli se nám to podaří, jestli to takhle půjde podle tohohle plánu, ale tohle je náš plán. No a k těm částkám, to už jsem asi řekl, my jsme původně jako uvažovali i o vyšší částce, možná někde v médiích se objevila i částka jako miliarda. A myslím si, že ten stavební trh a ta situace teď nám v tom trošku pomáhá a podle těch odhadů, které máme nyní, by to mohlo být o něco méně, i když samozřejmě i tato částka je vysoká. Jenom dá se říct, jak by ta budova měla vypadat teď, myslím, funkčně, jestli je to jenom škola, nebo jestli tam jsou ještě nějaké další provozy, případně jestli se už v tom projektu počítá s energiemi a tak. No tak asi se nedá úplně jako prostorově teď říct nic víc, než že to bude střední zdravotnická škola, počkáme prostě na ty návrhy. Jako měla by to být samozřejmě pasivní budova, energeticky soběstačná, měla by splňovat veškeré ty požadavky na úspornou budovu a na spotřebu energií, ale víc asi jako k tomu říct, jak by měla konkrétně vypadat, to bych nerad, protože to bude... Já jsem myslel, že budu popisovat budovu, to samozřejmě nedokážu. A to 38 oken. To jsem nemyslel. Všechno, co taková škola... Všechno, co musí škola mít? Jako střední škola, která bude mít 600 žáků, musí mít samozřejmě odpovídající tělocvičny, jídelna, kabinety, odborné učebny, standardní učebny a taky internát, protože velká část žáků a především studentek jsou z větší vzdálenosti. Takže existuje na to už asi dvakrát projednávaná studie zpracovaná paní ředitelkou a odborem školství, tomu bychom možná mohli poskytnout, že tam vyplývá i počet učeben a všechny detaily tady toho typu. A samozřejmě my teď máme na škole necelých 400 žáků i s voškou a předpokládáme nějaké navýšení počtu studentů v budoucnosti. Je potřeba říct, že ve chvíli, kdy připravujeme významné zvýšení objemu plochy a oddělení v nemocnici, tak to do budoucna bude taky znamenat posílení toho středoškolského vzdělávání, které nemocnice zásobuje z části středním zdravotnickým personálem. A také je potřeba říct, že v tuhle chvíli škola využívá asi 6 různých budov, některé v pronájmu, není to úplně z pohledu fungování školy optimální. My jsme
zkoumali v těch minulých třech letech hned několik jiných variant. Asi když je vyjmenuju, tak jednak jsme přemýšleli, jestli bychom nemohli použít nějaké budovy v areálu Krajské nemocnice Liberec, které po stavbě Centra urgentní medicíny by mohly být prázdné, třeba transfuzní stanice, ale ukázalo se, že to z pohledu jako předělání na školu není úplně ideální. Víte, že jsme zkoumali spolek sport, zase z pohledu předělání na školu to prostě nejde. Jednali jsme nějakou dobu s Preciozou, která tady má areál nedaleko v centru, a zase byla by to přestavba, která by měla nějaká omezení. V jedné fázi se uvažovalo, co ani nemůžu vyslovit, o zrušení textilní školy úplný a oborů s tím, že by zdravotní škola byla tam, ale myslím si, že to sloučení do té větší průmyslovky jako nakonec dává větší smysl, a my máme nad stávající střední odbornou školou Jablonecká velké pozemky k dispozici, takže nakonec padla volba na ty naše krajské pozemky, které i podle územního plánu mohou být využity tady tím způsobem, a předpokládáme, že tam prostě budou vedle dvě školy, které se v některých činnostech doplní, protože na Jablonecké máme už naplněnou kapacitu internátů, tělocvičen a dalších věcí, takže předpokládáme, že ty dvě školy potom budou na tom všem spolupracovat. A ty částky, které tady padají, je to odhad. Teď se školy této velikosti třeba ve středních Čechách soutěží za 600 milionů bez daně, ale my se tady bavíme o tom, že příští rok, do konce příštího roku z té architektonické dvoukolové soutěže budeme mít dodavatele projektové dokumentace. Ten bude pochybně další rok projektovat a odhadnout, jak se budou vyvíjet ceny, vlastně nedává jako dohromady žádný smysl, ale v dnešních cenách by to mohlo být někde kolem těch 800 s nějakou rezervou, což vypadá jako velká částka. A jenom odkážu na to, co jsme říkali s panem náměstkem Miklíkem před malou chvíli, je to navýšení daňových příjmů v letošním roce mezi původním odhadem a skutečností. Takže je to v každém případě v silách kraje a bude na budoucí krajské samosprávy, aby to buď zaplatila z běžných svých příjmů, nebo se na to třeba vzala nějaký úvěr, který bude splácet delší dobu. Ale je to věc, kterou z pohledu středoškolského vzdělávání v kraji potřebujeme. Pokud máme udržet kvalitu našich nemocnic, tak prostě potřebujeme střední zdravotnický personál, a myslím, že se v minulých letech ukázalo, že otevření oboru zdravotnického v Jilemnici na gymnáziu, nového zdravotnického oboru v České Lípě, takže funguje, velká část absolventek především směřuje potom do místních nemocnic, a aby to nebylo jenom o Liberci, tak taky teď dokončujeme investici do Turnovské střední zdravotnické školy, kde se taky navyšuje kapacita, takže je to, řekl bych, v ploše celého kraje to ta úvaha. Jinak zahájení stavby předpokládáte až v roce 2025? Já myslím, že to projektování stavební povolování, když se začne stavět ve 26, tak taky myslím, no. Máte nebude představu, tak, co budete dělat s tou budovou v té kostele? To není naše. To je města, my jsme tam ve výpůjčce. Já jsem o nějakých představách slyšel už. Liberec má samozřejmě problém s kapacitou základní škol, a pokud se má naplnit to, co má Liberec ve svém územním plánu, to je nějaký budoucí rozšíření počtu obyvatel až ke 120 tisícům obyvatel, tak nepochybně bude potřebovat Liberec větší kapacitu základní školu v budoucnosti. Takže s tou budovou se určitě poradí.